Roztržitý? Samozřejmě. Je to totiž Pierre Richard, tentokrát co by duchem zcela nepřítomný reklamní agent, který má mimořádnou schopnost zahnat zákazníka od sebe kvalitnějšího výrobku. V jeho reklamách na zubní pastu teče zdásní krev. Pojišťovna proplatí oběšenci opravu zničeného lustru. Jen málo kdo ocení temnou originalitu takovéto reklamy. Bernard Blier, co by šéf reklamní agentury, mezi tyto výjimky rozhodně nepatří. Pierre Richard, jako reklamní agent Pierre Malaké, kolem sebe šíří chaos a zmar. On sám to však vůbec nevnímá a se zasněným výrazem nenapravitelného snílka jde za svou vidinou. A to je co jiného než láska. Film Roztržitý a mnoho dalších filmů všech žánrů si můžete pro chvíle domácí pohody půjčit na kazetách Lucerna Film Video ve vaší videopůjčovně. Malaké. Je suis l'un des directeurs. Je sais.